Zatímco Mikuláš chodí až na začátku prosince do obce Svatý Mikuláš, situované kousek od Kutné hory a Kolína vedle zámku Kačina, se podíváme hned. Je tu k prodeji cihlový rodinný dům po rekonstrukci se zahradou. V kostele se pomodlíme příště, teď si prohlédneme dům. Starší patrový rodinný dům s dispozicí 4+1 a podlahovou plochou necelých 140 metrů čtverečních byl zrekonstruován v roce 2016. Přízemí domu nabízí obývací pokoj, ložnici, kuchyni, koupelnu s vanou i sprchovým koutem a samostatnou toaletu. V patře domu se nacházejí další dva neprůchozí pokoje a půdní prostor. Vytápění domu zajišťuje plynový kotel a kotel na dřevo a uhlí. Teplou vodu ohřívá boiler s možností přepínání na elektřinu nebo plyn. Za domem se rozkládá oplocená zahrada o velikosti 601 metrů čtverečních s bazénem a pergolou. Na dvoře je k dispozici vlastní studna, dvě zděné kůlny, sklad na dřevo, kotec pro psa a plechová dílna s betonovou podlahou a dlažbou. Na zpevněné části dvora pohodlně zaparkujete několik osobních aut. Těším se brzy na viděnou na prohlídce ve Svatém Mikuláši číslo popisné 121 a až sem pojedete, určitě se projdete v zámeckém parku. Je tady zkrátka nádherně.